Lapík se tlačí přes foru do útočného pásma, Smejkal a ze stíračky přijel Kempný a ustřelil, je to 1-0! Michal Kempný vystřídal jako první ze všech hráčů. Smejkal, ten si poradil s tou těžkou přihrávkou mezi hokejkou a tělem, no a Michal Kempný, podívejte se, on neměl moc možností, vzal za to, trefil to dokonale. Na hranici jedné minuty. Lefl, Házová zcela a je vyrovnáno, Tyrka uvtečoval a Švýcaři využívají přesilovku, čas 6.29. Tým způsobem mohl zakončit čistě a měl tam hráče na tečování. Nakonec se otevřela tato přihrávka ze strany po rychlé výměně. Ház, anebo pada do střely. Lefl a dává gól. Střela zápěstím a druhá využitá přesilovka pro Švýcary, čas 32.56. Karel Vejmelka neviděl, jeden z Leflových spoluhráčů tam přesně přijel před maskou našeho golmana. Turkauf ve výborném postavení, uskočil přesně, když Leflo. Ránka ve čtvrté formaci. Poslední sekundy Korvyho trestu na začátku třetí třetiny. Chlapík se snaží rychle dostat do útočného pásma a dělá to dobře, Smejkal, je vyrovnáno, ještě to stihli sekundu před koncem přesilovky. Filip Chlapík z rozhovoru. Akce, už to sklepnutí ve středním pásmu na Filipa Chlapíka, potom ta jeho individuální klička, to uvolnění, to bylo všechno parádní a završil to nádhernou ránou. Fora. Ale pozor, Vejmelka bohužel na tu druhou dorážku nedosáhne a Švýcarsko dává gól na 3-2 autorem. Krýt podržet na té vyrážice, to se nepovedlo a samozřejmě Švýcaři na tom malém prostoru dokáží se rychle zorientovat. Vidíte se, celkem odkrytý výhled, nic mu nevadí. Špatný zákrok prostě. První místo patří Švýcarsku za 6 bodů i při pasivním skóre 5-6. V celkovém pořadí evropské hokejové tour se Švýcaři dostanou na 15 bodů. Na druhém místě český hokejový hrák se umístil tým Švédska. Od Zeka Pořesovu, od Čech a Těch. No a teď už zbývá jenom předat poslední pohár a čekat na večerní nominační tiskovku, kterou vám nabídneme živě na programu ČT Sport Plus. Její přesný čas nelze odhadnout. Původní plán byl zhruba hodinu po skončení tohoto zápasu, takže někde kolem 7:30 buďte naladěni na náš program ČT Sport Plus, který nabídne živě odtud z Winning Group Areny tiskovou konferenci, na které manažer týmu Martin Havlát oznámí konečnou soupisku pro mistrovství světa a Kari Jalonen potom přidá svůj komentář k sestavě. Gaetano Haas, kapitán Švýcarů, se těší jako první z trofejí pro vítěze posledního turnaje Evropské tour této sezóny a brněnské publikum, tak jako mnohokrát v minulosti, vyprovodí Českou